Anyway, Thundershock super efektív, ne. Piu, piu! Easy. Proč jsem mrtvej já, vole? Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady Prája a se mnou je tady Směh dneska. Nazdar děcka. No a dneska tady máme čtvrtý díl Pokémon The Brilliant Diamond. V minulé epizodě jsme skončili v tomhletom městě, víme, že tam jsou někde schovaní rakeťáci, že vlastně tam jsme sundali toho rakeťáka před mlýnem. A dneska, dokud je ještě pátek, musíme překontrolovat, že tam je... Teda ten, jak on se jmenuje, Drifloon, každý pátek před mlýnem. Takže jdeme tam, samozřejmě tady musíme zachránit tatička od tam ty jedné. A kde je Drifloon? On fakt se tady objeví až po tom, co to doděláme všechno. No, možná musíš jen vymlátit tam ten oný, ten mlýn předtím. No však právě, že musíme dodělat ten mlýn, že jo, tak snad se k tomu ještě dneska dostaneme tady v téhleté epizodě. No ale... Začneme asi tím úplně nejšilenějším. Ne, nemůžeme to odpálit hnedka v první minutě. Půjdeme tady a potom to největší překvápko si odklikneme, protože to je úplně bomba. Čest, rakeťáci! Tak, pospěš, už se nehádej, dej sem ten med. My jsme tým Galaktik a budeme mít veškerý tvůj med. Wow! Tak, musíme ho mít, aby jsme přilákali Pokémony, no tak to už jakoby dává smysl, víš co, ale představ si, že přijde nějaká organizace, opět dej mi veškerý tvůj med, kámo, musím mít tvůj med. Hej, ty jsi svěrek, co teďka budem dělat? Nemůžeme ho nechat jenom tak odejít, aby prostě zavolal o pomoc. Tak, prý musí zajistit to, abych byl ticho, tak já teda nebudu ticho, když už... Hej, ale mně se tak nelíbí, ježiši mara, ty vole, to je tak trapný, kámo, ten Team Galactic. A ještě s tím Vrumplem, víš co, úplně, shut the fuck up, kámo. No, ty jsi kde teďka, Směšku? Ty jsi kam už dostal? Já jsem v lese, zatím jsem ji jen vymlátil a išel jsem do lesa dělej. Výborně. No. Tak, Piplape, potřebujeme pomoc, protože jak si to princezna nezvládá, ještě furt nemá dobré útoky. Pek, super efektiv, výborně. Flying na brouky, ona ho pěkně klovne a Vrumplik prostě, what the hell, tam nějak drží. Mám level 15 a to znamená co? Že level 16, to bude překvapko. Technická otázka. No, co je technická? Chceš Ala Kazama? Tak jako můžem, nevím jestli ho budu hrát, ale můžem, mám Karla na 14, však když už ti tady taky dělám Ala Kazama. To, hej, Lentenky bude do 16. To jo, Silcoon, to by měla být tež úplně pohoda. No a potom dostaneme med. A to znamená co? Že začneme potírat všechny stromy medem? No okej. Okay. Prý teďka, když si bojoval proti mojemu kolegovi, tak si slabý. Tak jo, tak... Slabený, jeden Pokémon oslabený, dva útoky. Tak, já teda budu dělat, ježišimaria. Tak to jo, princes versus princes. Zubatý, trio. Dobré, já musím ho vyměnit, dáme tam Karla. Ať si tež pokeca. Thundershock, super efektivné. Pojďme do toho. No, díval jsem se, co jako za pokeši tady jsou. A jako nic úplně special tam není, jako vůbec nic. Tam dostaneš Skunka v jeden moment. A nic víc z těch nových pokeši. Dobře, je tam Shellos, Skunk, Bannery není nová, že? Tak, výborně, nikdo žádný level. Low, ještě půlku levelu, výborně. Oh no, neposr se z toho kámo. Jo, jenom kdybych měl decentní Pokémon, no, kdybych měl decentní Pokémon, jak by to možná byla challenge. Ale takhle táhni, bro. Prý, tenhle ten týpek je fakt jako hustej. Fakt jako hustej, jako ještě hustější, než co slova dokážou říct. A to znám spoustu slov. Ježišimara, to je debilka. Tadní. Tak, oh, what's this thing? Co to tady je, jako? Vypadá to, že to tady zapomněli. Oh, tak máme klíč k mlynu. A za to možná dostaneme teda toho, víš, jako, jak on se jmenuje? Drifloon. Floon, kančice. It's no use to me, you may still have it. Výborně. Ten jenom říkal, že mu je to na nic, tak my ho můžeme mít, takže děkuju. No a oni mě chtěli okrást o můj sladký metka. No, prostě to byly úplně debilové. Viděl jsi, jak byli oblečení a to, co říkali, taky nedávalo absolutně smysl. Ou, ty potřebuješ tohle?
a vezmeš si to jako moje díky. Výborně, no dej mi to už. Tak, výborně, máme med. Tak, když potřeš medem ten strom, tak to možná přitáhne pokémony. Tak, tady myslím, že nic moc není, myslím, že maximálně si tady můžeš koupit další med. U něho si můžeš koupit další med. Mhm, ale čekneme ještě jeden tady. Jeden za stovku. No, proč ne, že máme 10 000, jsme jako celkem bohatí. Tak, čist. A, okej, ale za jak dlouho se musíme vrátit? 4 hodiny? 24 hodin? To je strašně, vole. Jsem chtěl říct, ráno už to tam 100% bude. Jasné. Jasné. Tak, potřebili jsme strom medem, no a uvidíme kdy. Kámo, ty mi dej ještě. Jasné. Dej mi honey a vezmu si jich 10. Máme jasný cíl, potřebujeme kombi holku. Ty to bez tak neseženu do konce tohohle let's play. Ale mezi tím by nám tam třeba mohl padnout Heracross, jako to bych tež bral. Teďka zajedem teda do těch Water Windworks a potom se podíváme za těma dvěma týpkama, za tou bábkou a dětkem, to bude dobrý. A nebo víš co, já se nemůžu dočkat, já si dám pendrek a půjdu za dětkem a babkou hned. Bo to bude úplně husté. No teda velké překvapko. A o co tady jde? Když máš na Switchi Sword a Shield, tak dostaneš Jirachiho. A když máš Let's Go Eevee, to necháme jako překvapko, tak pojď. Well, hello there. Well, vítej. It looks like you've been playing Let's Go in Kanto before. Vypadá to, že jsi hrál Let's Go v Kanto předtím. Would you like to go? Chtěl by si jít na další dobrodružství v Sinnohu s tímhle Pokémonem? Woohoo, je to tam, kámo, dělají si brdel. Jen tak po prvním odznaku, kámo, ti dají Mew. Za to, že si koupíš druhou hru od nich. No počkej, no. Teďka musíme vymyslet jméno pro Mew a to není prdel. Tak já jsem mu chtěl dát jméno Sněženka, ale prý Mew je bezpohlavní, což teda všichni víme. A prý mi Sněženka neprojde. Tak mu jméno nedáme, musíte pod tímhletím videem vy vymyslet jméno pro Mewa, že dneska nepojmenováváme náhodného Pokémona, ale Mewa. No a jak budeme znát vítěze nebo to nejlepší jméno, tak skočíme za Mewraterem a přejmenujeme ho. Tak, bude to ten nejlepší parťák, víte, že normálně se silnýma Pokémona nehraju. Ale Mew prý není moc silný a já prostě Mewam beru, takže Mew je jasný přírůstek do party a ty, kámo, bys mi měl dát Jirachiho. Tak, ty jsi prý viděl padající hvězdu předtím. Co takhle, kdyby si vzal do party tady tohohle Pokémona? Myslím si, že by byl k tobě perfektní. Jirachi prostě jen tak, kámo. Jen tak. Prostě si jdeš. Pokecáš, víš co, a teďka si představ, že to třeba někdo nevěděl a šel kolem a ani se s nima nepokecal, víš co, tam úplně Jirachi a... Hej, lebo vůbec oni v krabičce hned v návodě jako... Fakt, kde je to tam? Kde je to tam je napsané? Jo, vlastně je tam jeden jediný papír. Jo, ano. Tam je ale... napísané. Kdo si čte návod dnešní nebo? To je taky věc. Tak a Jirachi teda bude, tomu dám jméno, co jsem vymyslel já, co se mi líbí. Jirachi teda bude Sněženka. Ten je taky bezpohlavní. Jsem vychytal. Ale... Even na Jirachiho mám shiny. Fakt? Ještě v XY alebo Omega Ruby Alpha Sapphire, nevím. To jsi mi vždycky psal, právě je event. nevím, kde mám Nintendo. Sněženka Jirachi. Bude Sněženka. I wish and this Pokémon the grandest of adventure together. Přeji vám to největší dobo společné dobrodružství. Děkuju, ale my se musíme podívat tady na našeho největšího borce, Mew Level 1. Jirachi je aspoň peťka. Jo, Modest Nature, je to dobré, vidíš to, tady bys směšku nám mohl přehodit svůj knowledge. Modest Nature. Takže jsme srla tak hore a normálně tak dolů. Celá povaha. Já si myslím, že to je perfekt, ne? Když on stejně neutočí moc fyzicky. Pound on je právě že taký super univerzální, že ho můžeš spravit jako chceš. Tak ho uděláme jako ho chcem. Dostane Shadow Claw a nebude držkovat. Dostane Transform. Jo, a vidíš to? Fungovat, jak to no, můžeme. Výborně. Jako Mew je 100% v naší partě, až do konce toho jsem vždycky chtěl hrát s Mewem. A prostě the dream.
taky jsem ho mohl zebrat, mohli jsme ho tradenout a mohl jsem ho mít jako startera. No, mohl, no. It's locked from inside, je zamčeno zevnitř. Tak my si teda odemčím, no. Čink. Tak dobrý den. Čist? Dobrý den. No, co tu děláš, ty máš klíč, kámo? Zamčení dveří nic neznamená, já jsem pořád loser. Tak, ale nemůžu se teďka litovat, musím to oznámit vedoucímu pracovníkovi. Odíkej. Ty frajer říkal, že jako on neblbne, takhle to dělají profesionálové. Mm-hmm. Jak to teda dělají profesionálové? Kaskun, wow, už máš aspoň vyvinuto, no tak ten je fakt profik, všichni předtím měli jenom vrumpla. Kaskun? Hej, protože jsem na něho nemá ani super efekt. Já mám pek, že jo? Toho, tučňaka, už posunu tučňaka, kdyby bylo co. Vždycky šup, pojď tučňačku. Tak, pek prosím, super efektiv. Oh, touch útok. Mhm. Super efektiv, no. Za 15. Tak dej si ještě Harden, wow. Tak. Ještě nemáme ani jeden Pokémon, na čo by mal oheň nějaký. Profesionální gameplay. No však to byl největší problém všech ostatních her, krom Platinumka, to znamená Diamantu nebo Perly. No. Protože když jsi nevzal Chimchara, tak si prostě neměl Fire Pokémona. Vůbec, že neexistuje, že? Teďka má být travní gym, takže tam by se hodil, ale právě si můžeš sehnat Houndooma. V podzemí. V podzemí. Takže tam se zajedem podívat. Nevím teda, jestli budem chytat Houndooma, já ho nechcu. A když Houndoom mi byl cool. Proč nechcu Houndooma? Já nevím, navíc, že je to Dark Pokémon. Chcu Houndooma? Houndooma? Možná si chcou Houndooma? Já jsem ho nikdy nehrál. A v době, kdy vyšel v Gen 2, mi přišel, že Houndoom je hrozně cool. No to asi každý může. Pekelný pes. Ňu! Level up! Dívej ty levely, teď on je kámo asi na pátém levelu ten Ňu. Princezna level 12, Geodude 13. New level 6? Masakr, jeden bomby. Ale nenaučil se nic. Budu muset dát asi nějaké TMka. Což bych mohl, když on New by se měl naučit úplně všechno, ne? Úplně všetky TMka, HMka, všetko. Nice. Sundáme je všechny. Tak dáme zase bojovou montáž úplně. Se probije těma rakyťákama. Ne, takhle ne. Vezmeme tučňáka. Piplape, jdi prosím. Piplape! I choose you. Ne, počkej, já si prvně musím zvolit princeznou a potom ho vyměnit. Tak. Princes, dáš jej, ty se vyvineš jednou a budeš úplně dobrý, kámo. Úplně dobrý budeš. Dobře, pojďme tu fighting montáž. Já jsem Mars. To neřekla. Ale je to Mars. Říká, že je jenom teda vedoucí. Tak Mars se snaží udělat nový svět. Lepší než je tady tenhle ten. To Cyrus vlastně bude tam chtít chytit Giratinu, že? Ale lidi nemají vůbec pochopení pro to, co děláme. A ty to taky nechápeš, že? To je trošku smutné, výborně. Tak pojďme mít battle, aby jsme se rozhodli, co dál. Jestliže vyhraješ, tak my odejdem. Jestliže prohraješ, tak ty odejdeš. OK. Tak jednoduché. Tak vedu. Fajno. Baba si verí. Dívej, ale tady už vypadá úplně jinak, než v chibi formě. Je to Mars, že? Je to Mars. Kraje Jupiter, já nevím, jestli je ta druhá Jupiter. Oh, Zubat, no, jestli je tak nahovno jako princes, tak... Co já v pohodě, no, princes polomrtva ještě o dva levely menší. Co tam na něho dáme? Mew a Mew to nezvládne, rollout Karel. Karel by to mohl zvládnout, ale on má nějak podezřelý málo životu. Karle, co jsi zrobil, prosím tě? Skokan Karel, kámo. Ty jsi skakal někde. Dívej, Thundershock, super efektivné. Piu, piu! Easy. Proč jsem mrtvej já, vole? Co on to zautočil? Si ani nevšim. Nevím ani. Ale pozor, proč ho stáhla? Ona stáhla a teraz ho vymení. Hej, kámo, ale jak on mě sundal, on použil fly, já jsem si to ani nestihl, jsem klikal, že dám Thunderbolt a vyhraju. A najednou ono nic. Hej, počkej. A flinch? To jako teďka ještě nemůžu, no tak. A teraz nemám točíš prvé kolo správně. A ona je ženská. No ale flinch. Ale já není nemůžu dát charm.
Jahaj, no. Tak to mluvím, víš, já už findím zase dopředu. Waterbony nic moc teda nedělá? Nic, tady mačky skoro. What do you think you are doing to my Pokémon? Co si myslíš, že děláš mojim Pokémonům? Mě výra dělá trochu Pokémonů týmto. Teď. No počkej, já to možná nedám jako. A půjdeš muset odjíst. No. A konec. Ježiši Mariam, budu muset odjíst. No to je úplně konec, no. Asi evidentně takové, když vyhraju, tak odinstaluješ hru. Okej. Okay. A ten pack nedělá vůbec nic. No nic, low. Je mi to líto, ale asi o tebe přijdem. Kdybychom hráli Nuzlocal. Abychom prohráli rovnou. Protože to všechno, Karel je v prdeli, princezna je v prdeli, Abra a tady dva kre, no super ty. Tak zkusíme, no, zkusíme. Ari Geodude, který je na trade, ani nepojmenovaný. Tak co? Rout. Ne, Sunstorm. Počkej, máš málo kol, aby si uvíradil Sunstormu. Polish body, reduce the drag, jo, to zvětšujeme si rychlost. Sunstorm to nic, no tak máme jenom rollout. Tak. No, tak doufáme, že vy prežiješ aspoň tri kola, ale tak máš vysoký defense. Jdeme rolovat. Ako kamenný Pokémon. Tak jdeme rolovat. Čím rychleji budeme rolovat, tím budeme dávat víc damage. Jasné, no, ještě si dám benička. Kokos. Jsem měl vylečit předtím, fakt. Ale nevadí, ako rollout, každé kolo je dvakrát taky silný. Tak no, však dej teďka mi dala growl, to nevadí, dej mi ještě jeden growl. Tak. Myslím, že bohužel je dig, aby ti resetla rollout. Super. Ještě mi dá ten Encore, nebo něco, ne Encore. To ti těž resetně rollout. Ano, nebo mi dám White a Flinchnu. Poslední pojď, jeden ještě jeden po něj. Tyf, přežijem. Kámo, přežijem. Ty vole, Geodude, ale. Zabíjak Marze. Tomu dáme jméno Mars. Ten už má jasné jméno. Geodude Mars. Vidíš to? Ten zachránil před Mars. Nice, dívej, ty level upy, kámo, ty level upy. Geodude level 14. Bomba. Nice, princezna 13. Bomba. Abra 14, nice. Mew 11. Easy, ten nedohnal úplně všechny. mě už se naučil amnéziu. Okej. Okay. Ona má ještě zubata? Kámo, počkej, co mám dělat? Drží se mi teďka staky na rolloutu? Ano. Počkej, není to zemní útok, že? Kamen. Ještě tři životy. Jak je to kamenný útok, tak ho to vyradí. Pojď. Je to kamenný útok. Ty vole, tak to je ten Mars. Hoši, Geodude se jmenuje Mars, na to nesmíme zapomenout. To je jasné. Mars the Saver. Mars nás zachránil. Tak, Geodude, nice. To je dobré, no. První fight a sunda celou Mars, skoro sám. A ještě je o několik level nižší, jako je Pokémon. Jo, this can be. Tohle to nemůže být, já jsem prohrál proti takovému blbečku. Jak dude, ty blbeček. Tě můj... Geodude jsi tě přerolloval, krávo jedna. Co si myslíš, že? What the fuck? Tak, Smešek už mám Mystery Vuse. Nemám, ale jdem na to. Bude mít Mystery Vuse. Tak, I guess it's time to say goodbye. Bye bye. Chod do řitě. Team Galactic říkali, že musí pozbírat Pokémony a jejich energii, ať se děje, co se děje. Prý to je na vytvoření nového vesmíru. Nebo to říkali. No, nic, co říkalo, nedávalo smysl. Jasně, že ne. Anyway, tak jako tak, kámo. Jsem ti hrozně vděčný za to, že jsi mě zachránil. No, a konečně můžu vidět moji dceru. Tak jo. Papa! To říkám, papa! Jak papa? Smrdíš. Tak běž, smrdíš. No jo, prý jsem pracoval non-stop. Díky. Tak. Bad people go away. Výborně, tak špatní lidi. Skapal? Jasné, lebo ta moja pomocnička z Chancy ju vyradila. Tak nebude mi zdrivus. Tak. Ona teďka říkala o tom balonku. Nevíš, ona teďka to zrovna říkala, že ten balonek se vrátí. Počkej, řekni to znova. I think the balloon Pokémon will come to visit again. Už si myslíš, že baloní Pokémon přijde nás navštívit. Nevíš čas? Kančice, kaj si. Myslíš, že tam bude rovnou čekat? Lov na kančici, kámo. Dneska Mew
Kančice, děláš si prdel? Ještě jsme sundali Mars? Kde je balónní Pokémon? Každý pátek před mlynem. Počkej, zkusíme být tam a zase zpátky. Musí být nejvnáctí. Tak, pojď tak. Tam a zase zpátky. Počkej, pomaličku, pomaličku. Tata, bych se mě odfukl. Tak kde je ten chuj? Nevím, na tý strom. No, hej, jako... Je to pravda, mám na tý strom, ale tady žádný není. Počkej, je to na tý strom, nahoře! Nahoře, kamo! Tam vedla dveří. Kde? Vedla dveří. Ale hovno vedla dveří, fakt? Ne, to není on. Ani. To není on, ne. To? Tak zkus. Počkej. Je to on, okej. Okay. Tak natřu strom, no. Dokážeš si představit, že bychom třeba zahodili startera a udělali ze Zubata startera? Aby začínal bys level 5 Zubatem? Kámo, to bys tady byl, ty vole, to bychom tady byli do zítra a neměli bychom ani první dva trenéry za sebou. Spamovat ten absurd za dva životy. Ano, tak chceš. A nejlepší proti druhému Zubatovi. To by byl, ty vole, no tak to mi ani neříkej. Ale partu už máme pěknou, no. Jak koho nahradíme, no tak... Abra půjde pryč, 100%. Shinx může jít taky pryč. A hlavně čím to nahradíme? No tou kombi. Potom Heracrossem, budem si věřit, že nám ten Heracross padne. A k legendyme, máme za sebou pořádné dobrodružství, sundali jsme Marze, máme teda nového Pokémona Marze a vy máte hlavní úkol vymyslet jméno pro Mewa, protože nevím, nějak jsme se tady nedohodli, jaké by měl mít jméno, máme Jirachiho Sněženku, zachránili jsme teda to, počkej, ten mlín, co musíme podívat, no tam furt nebude. Nebude to. Tak, no nic, Flundry Flun není, tak jo, legendy ben, mějte se krásně, pište básně a jako vždycky, placku, placku, high five a čau zatím. Čus.